Jako svůj historický artefakt jsem si vybrala cepín. Je to pomůcka pro lezení, která se používá především při lezení po ledovcích, ledových plotnách a sněhových polích, ale také v kamerovém terénu nebo čistě skalním terénu. Pro účely fotomontáže jsem použila skalní terén. Cepín se obvykle používá v kombinaci s mačkami se do hrotu připevněnou botám. Tento artefakt jsem si vybrala, protože lezení je už 10 let koníčkem a tento cepín je součástí výstavy historických lezeckých pomůcek na mé oblíbené lezecké stěně. Pro modelování artefaktu jsem zvolila program Fusion od Autodesku, se kterým jsem již dříve pracovala. Oblíbila jsem si ho více než Blender, protože na rozdíl od něj nepracuje s jednotlivými body, ale s celým objektem. Pro celou modeláž jsem používala pouze skici, extrud, kosení a zaoblení. Jak jsem cepín modelovala, můžete vidět krok po kroku na videu. Textury jsem přidávala až na konec, ale videu jsem mi nechala od začátku pro větší názornost. Použité textury jsou z základní sady Fusion, později je možná nahradím vlastními texturami Blenderu.